co můžu říct na 100%, tak to je to, že příští sezonu nezačnou Liberci. A chci zkusit štěstí v Americe. Nevím, jak mi to tam půjde, ale kdo to neskusí, tak prostě podle mě by dělal chybu. Je tam víc týmů, ale nechci být teďka nějak konkrétní, protože to nechci nějak zakřiknout. To je takový hokejový život prostě. Branko, tak ten už je trochu víc, ale ten už to má v uvozovkách za sebou a mě doufám čeká, nebo chtěl bych mít aspoň takovou kariéru, jako měl Branko. Je tady spoustu výborných hráčů a myslím si, že nás kluci 100% zastoupí. Mě včera volal Martin Ručinský, ten rozhovor trval asi 2 minuty a z toho jsme minutu a půl mluvili o finále, jak se dařilo, nedařilo, a co se týče reprezentace, tak jsem dostal otázku jenom, jestli bych chtěl jet, a během sekundy jsem odpověděl, že ano, že rád pojedu, a to bylo to tím vyřešené. Vzpomenu si asi na ty všechny lidi, kteří mi pomohli k tomu úspěchu a na výbornou organizaci, která mi to hrozně moc dala a dostala mě do toho vrcholového a špičkového hokeje, a jsem Liberci a Benátkům hrozně, hrozně vděčný za tady to, a určitě jsem se sem budu rád vracet. Úplně to neberu, že jsem jako nějaká motivace pro někoho, ale na té mý kariéře je vidět prostě, že i když ten hráč hraje první ligu a vyrůstá v Benátkách, třeba já jsem hrál starší dorost v Benátkách a až pak jsem se dostal do Liberce, tak prostě je vidět, když to člověka baví ten hokej nebo toho kluka, tak prostě může dokázat hodně a musí to mít hlavně v hlavě, že chce něco dokázat.